Teď vám tady ukážu, to souvisí taky, jestli vyjede někdy ta obrazovka, i možná pomůžu, no. Tohle taky je dobrý. Prosím vás, je to tak asi po třetí nebo po čtvrtý, já nic nedoporučuji, je to podvod, je to švindl. Tady jsou furt nějaký sbory, komise a party, které hledají fake news a tak dále. Tohle vychází každou chvíli s někým a když pak chcete, aby to někdo zastavil nebo aby se to zastavilo, tak vám všichni řeknou, že jsou bezmocní. Nikdy žádný z těch investičních doporučení a s věcma o penězích jsem neudělal, nedělám a je dost možný ani dělat nebudu, a když bude to vypadat úplně jinak. Tak. Řidič za volantem skladal Rubikovu kostku, nachytal ho policejní vrtulník. To jsem si představil, jak jede s nákladňákem a teď na to myslím vždycky, když jedu autem a jede nákladňák, říkám si, snad taky nedělá Rubikovku tenhle. Protože málo co tak vyžaduje pozornost očí jako Rubikova kostka. No, tohle to je taky dobrý. Dnes zavřeno, dnes pro bohatství zavřeno, ale je napsáno bohatství. Co to ví? No tak to bohatství není duševní, ale je to dobrý. Tohle je na kabelu napsáno, na tom kabelu, víme piču, co to je. Tadyhle taky dobrá popiska. Dejte si ty nechutné smradlavé boty doma na radiátor, ať vám provoní byt a ušetřte prosím obyvatele vchodu nutkání na zvracení. Po pádu z minibajku na lesní cestě na Přerovsku skončil v nemocnici, testy měl pozitivní, snad úplně na všechno. Tak, to by bylo všechno, dámy a pánové.